večer. Děkuji uctivě. Dobrý večer, dámy a pánové. Dnes bych se rád věnoval jenom dopravě. Jsem z toho plnej dojmu. Jednak jsem včera jel z východních Čech. A pokud jedete z Prahy a za Hradcem, vyjedete z dálnice, začíná země nikoho. Na objížďkách jsem strávil valnou část noci, protože jsem měl to štěstí, že jsem chyt nadměrný náklad ještě, který jel přede mnou, a když jsem ho předjel, tak před ním jel další, jeli tři nadměrný náklady a já jsem s nima potom projel nocí až do Prahy, než jsme se dostali do jednoho místa, kde to bylo trošku širší, ale všude se staví, všude se opravuje a já si říkám, to se mám radovat, že se všude opravuje, a na druhou stranu si říkám, po 25 letech to vypadá, že ty silnice teprve stavíme. Druhá věc je, že proti tomu, jak jsou v dezolátním stavu ty silnice, máme unikátní věc, myslím jenom my, že v Ostravě je úplně nová trať, úplně nový vlak na úplně nový nádraží, na letiště Mošnov, kde nic nelítá. Četl jsem, že tím vlakem nikdo nejezdí, není divu, není proč, protože kdyby byl na letiště, leda si vyfotit letadlo, ale ono tam většinou není. Takže zase zpátky, ale přispěla na to Evropská unie, asi netušili, že jsou země jako my, který mají letiště jenom jako fintu. No a když mluvím o letadlech, tak já, letadla to je moje hobby a to obdivuju ty technologie a pilot je pro mě vodak živa takový vrchol té zodpovědnosti. Rád to dávám kolegům za příklad, takovouhle chybu, kdyby si udělal v letadle, co by se dělo a podobně. A do toho mě čím dál tím víc nepokojuje, co se v té oblasti děje. Teď poslední zpráva, jestli jste to sledovali, srbský prezident letěl letadlem a museli se vrátit, protože došlo k ohromnému propadu letadla. A k ohromnému propadu letadla došlo proto, že pilotům se během turbulence vylilo kafe na přístrojovou desku. A jeden z těch pilotů to začal utírat, a jak to utíral, tak to přepnul do nouzového režimu. To letadlo vyplo teda autopilota, propadlo se, jeden motor se vypnul, pak se zase zapnul. On teda letěl za papežem, asi pro poslední pomazání, ale tak se otočili a vrátili se zpátky. Takže po té katastrofě, která byla u té letecké společnosti německé, teďko tam musí být dva minimálně v kokpitu, aby ten pilot náhodou neměl takový úmysly jako ten nemocnej předtím. Tohle kafe ukazuje, že by tam měl být ještě číšník nebo někdo s ručníkem, kdo by to utřel líp než ten pilot. Čili časem myslím, že by první třídu mohli zrušit tu biznis a tam by seděl jenom personál hlídající kokpit. Moje iluze o tom, co je pilot, se malinko ztrácí. Moc mě to mrzí.